Co se týká oslabení, 81,5% úspěšnosti ubránění. A veďte, už tam jede Martin Kanzler, první gol utkání, ano. Jestli se dobře viděl, číslem 13 Martin Kadlec. A teďka zase, a Martin, a břevno nám zacinkalo. Marcin se nepodařilo, ten puk zachytit a teďka Procházka krásně našel. A je to vyrovnáno, 1-1. Zrovna se před chvílí jsem ho vzpomínal, číslem 40, Erik Němec. A krásně ho tam našel Ondřej Procházka. Takže oběhlo nám nějakých 5-6 sekund. A domácí jsou, a dívejte se opět, skvělý nástup do třetiny. Tak jak jsem to vzpomněl na tom třetině, rychlý nástup teďka po 11 sekundách druhé třetiny a už se radujou. Pět to tam posedávají. A je to tam, krásná kombinace. Klobouk dolů do prázdné branky, to tam v podstatě dojeli hosté. A srovnávají na 2-2, takže třetí přesilovka, druhá využitá. Se z toho nejhorší dostali, protože Azer byl na začátku druhé třetiny přichod. Podívejte se, jaké otočení během chviličky. A tady se nám to točí z jedné na druhou stranu. A trošku nedůraz domácí obrany a takový nerozhodný vlazování, ale úspěšnější pro domácí. Bernovský už to tam po pravém křídle. A podívejte se, krásně to nahodilenou o beton brankáře Adama Berana. A tam rychle dojel jeden z domácích útočníků. A Litoměřice se s ním a dívejte, už je tam další lavina. Petr Friedrich a krásně s číslem 14, zase další otočení v dnešním zápase. Číslem 14 Petr Friedrich tam vymetl pavučinu v pravém rohu. Ještě ho tam doplňuje Kadlec, to je na druhé straně. A začínají velké oslavy Bavířově, který si zajistili dvě kola před koncem základní části s nástavbou přímý postup do play-off.